3krát týdně, což je mimo sezónu. A když se chystám na závody, tak 6 dní týdně. A zařazuju to do kardio. Znači, pripreme. Znači, van sezone trenira po 4 puta tjedno otprilike, trenira, znači, svaki dio tijela posebno. Kada dolazi natjecanja, treninzi su postaju intenzivniji i uključuje kardio vježbe u sve to. Nevím, co nás ještě mohlo zajímat, jinak moje váha je mimo soutěžní okolo 130 kg. Na závodech se pohybuje váha okolo 122 až 124 kg, ale myslím si, že ta váha může být ještě nižší a na to bych si chtěl na příští závody vlastně zaměřit.